Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Upozorňujeme majitele Simpsonů, že se nejedná o závadu, ale pouze o běžnou údržbu. Spravil jsem mu šíber na hlavě, malom dávno, dávno velký sen. Je to o čase, o penězích, o trpělosti a o nějakém vztahu k těm strojům a k benzínu. Tu píču prása, vidět to pečo, Rockefeller, Rockefeller, Rockefeller. Pořádáme to dlouho, už je to nějakých 16 let. Protože na Dakar nemám čas, peníze, potřebuji brýle na čtení, tak jezdím na daleko těžší akce než Dakar. Koně moje hyje, a dálnice jsou krvavé, hlavně že jsem sturý. Za nocaň minu Trnavy, koně moje hyje. Jednou vyvez, jsi udělal něco pro rodinu!